Podívejme se na obrovskou šanci, kterou měl Václav Pilař, trefil břevno a pak hlavně Martin Doležal při té dorážce. Jo? Vychytal ho neskutečně Matěj Rakován. A Honzo, jako Martin Doležal, asi neudělal nic špatně, ne? V té dorážce. Ne, vůbec ne. To... Ale je to hrozný, je to trapný. Je to hrozný, no. Vlastně ten Martin vlastně ještě, já nevím, jestli už dal góla v lize. Dál už, jo, takže, ale stejně to fantastický zákrok, to, ten brankář už to tam dal jenom reflexivně tu nohu a hod tady měl Zlín štěstí, no. Tobě se, Vojto, stává taky něco podobného, když se dostane, že se dostaneš do takový jako tisíciprocentní šance a není to gol? No, mně se podle mě stává jenom to. Ale to prostě tak za nás. Já jsem se totiž přehrál vlastně, já jsem dřív býval střelec, jako, ale já jsem se přehrál už spíš do role nahrávače a mě to vlastně dělá teďka větší radost nahrávat jako spoluhráčům do těch vyložených šancí. Já jsem takový jakoby Tomáš Souček chudých teďka. Jako. Aha. Ale jako chudě nevypadáš, mimochodem to sako. Nevypadám, no tak tohle je pravý zlato samozřejmě. Já si říkám, a to na tom bylo od začátku, nebo jsi to tam nějak doplňoval? No já jsem, to, mně to přišlo takový jako fádní to sako, no, tak jsem prostě potom poprosil děti, aby někde vzali nějaký cinkalátka. A diamanty tam jsou i? Jsou tam samozřejmě pravý diamanty. Ano. My bereme s Tomášem Součkem podobný prachy, vlastně, dalo by se říct. Takže to máš stejně jak Petr Švancara s Nikoletou. Nikoleta, ale pozor, má o trošku míň. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.